krásných kulisách znovu otevřeného Belvederu se 3. červnový pátek uskutečnil Valtický košt. Jeho podobu však ovlivnila epidemiologická situace a tak podvečer patřil pouze pořadatelům a oceněným vinařům. Na výtečné atmosféře tomu však neubralo. Jako každý rok šlo především o vynikající vína. Nacházíme se na zámečku Belvedere, který byl minulý týden slavnostně otevřen po 20-leté rekonstrukci. Je to jeden ze saletů lednicko-valtického areálu. Je to stavba ze začátku 19. století. Koná se tady dnes slavnostní vyhlášení vítězů koštu valtických vín. Tady toto organizuje pravidelně už řadu let vinařský spolek Vinaři Valtice 2000. Letos bohužel je to uzavřená akce, protože byť se rozvolňuje, tak koronavirus pořád nám neumožňuje tady tuto akci udělat s veřejností. Dá se říci, že poslední loňská akce, která se konala někdy na začátku března, tak byla poslední akcí tady tohoto druhu před tou pandemií. Tak já věřím, že tím, jak se ty opatření pomaličku zmírňují, že to bude trvalé, byť teda pomalé, ale že příští rok už zase na tradičním místě na zámku ve Valticích. K tomu nápadu nás vedlo vlastně pokračovat v předávání poháru, vlastně ten ročník nechat takový, že taky je dál, akorát bohužel jsme museli opravdu vypustit širokou veřejnost. To znamená, že vinaři se sešli, vzorky dali, to vyhodnocení jsme potom řešili, že na širokou veřejnost opravdu ještě ty prostory a možnosti nejsou, tak jsme opravdu vybrali ty nejlepší. A víc nabízel se možnost, vlastně tento Belvedere, který vlastně týden otevřený, takže s panem Kastelanem, který nám vyšel stříc, prostě udělat takové to slavnostní otevření, sice dodatečné, ale přece prostě oslovit ty nejlepší a prostě přidat jim ty, jak říká, skvělé, jak říká, oceněné vína prostě a poděkovat jim za tu jejich práci. A jaký byl 22. ročník Valtického koštu v číslech? Bylo přihlášeno 429 vzorků, z toho bylo 243 od malovinařů a 186 od firem. 331 vzorků bylo z Moravy a Čech a 98 ze zahraničí. Z celkového počtu vín bylo 318 bílých, 90 červených a 21 růžových. Celkem bylo uděleno 166 diplomů, medailí a pohárů a z toho získali 78 ocenění malovinaři a 88 firmy. Máme každoročně těch 12 kategorií, kde se to týká šampion bílý, šampion červený. Pro ty místní vinaře máme ty knížata bílé, červené. Pak udělujeme titul jakostní víno, nejvýše bodované víno, přímoplodné hybridy, dvě kolekce. Máme pro malé vinaře, pro velké firmy, růžové víno. A ještě dává speciální cenu pan inženýr Kopeček, vlastně Vinařská akademie, za nejvyšší hodnocené víno vyrobené v katastru Valtic a Úval. Kvůli komplikovanější organizaci letošního ročníku zaznamenali pořadatelé lehký pokles vzorků. My máme kolem 600 vzorků, bylo 429, takže je tam trošku ten pokles. Samozřejmě ty vzorky by se asi sehnaly, ale ten termín byl tak krátký na to zhodnocení, protože samozřejmě začíná teplo a ono opravdu ty vína hodnotit už v těch teplejších měsících. Ty vinaři prostě o víkendu jsou ve vinohradě, moc času nemají už. Hodnocení vín probíhá v naprosté anonymitě tak, že ani členové komise neví, jaký vzorek vlastně degustují. Letošní hodnocení vín se uskutečnilo koncem května za garance Marka Babiše. A jak už tu zaznělo, své vzorky na výstavu každoročně dodávají jak malovinaři, tak firmy. To jsme zavedli asi už před 15 lety, že opravdu jsme nechtěli trošku, jak se říká, konkurovat těm velkým firmám, ale ty si u nás zkouší, protože samozřejmě ta tradiční výstava probíhá v březnu, ten termín samozřejmě nebyl možný využít, tak jsme ho využili teďka později, takže ty malí se trošku zlobili, že velké vinaři nebo velké firmy berou všechny spíš ty ceny, které potom ty malí neocení, takže jsme to opravdu rozdělili, že většinou to opravdu vychází půl na půl, půl velké firmy, půl malé firmy. Zvátit se s vámi loučí regionální televize jich.